Tak já jsem teďka v neděli na návštěvě u Marušky. Nešporové. Nešporové, tady v Trojnicách a Maruško. Já vás obdivuju, já vám děkuju vůbec, jak jste pohostinná, jak jste srdečná, jak pěkně umíte vykládat o životě. Mám to natočené na kameru, toto je velice rychlo akorát na mobil, ale chci se jen zeptat, jak byste mě poradila, abych se dožil Jo. duhovikosti. Ano, poradím velice dobře. Poradím velice dobře. Já mám nízký tlak. Já si musím dát ráno štampru slivovice, jestli jsou 3 hodiny, když se zbudím, nebo 3:30, tak si dám, aby se mě ten tlak vyrovnal. A nepotřebuju žádné tabletky. Půl tabletky beru každý den na tlak. Nic víc, nic míň. Ta štampla mi tak zabírá. A co mě kde bolí, tak jestli záda, tak si dám na postel do štverca ubrus, naskládám, na to si dám froté ručník, vykrůcaný ve studené vodě. Na to si naleju třeba čtvrt litra slivovice. Na to si lehnu. Zabalím se do toho a do rána tak vydržím. A ráno stávám bez problému, bez bolesti, beze všeho. A ještě teda řeknu jedno. Šli jsme z kostela a tady Kosík, dcera, mají syna doktora. Doktor Kosík je u nás. A Zdena jde za náma, já říkám, a prosím tě, a co ti je? Ježíš, paní Nešporová, podívejte se, jaké já mám oteklé koleno. Ráno jdu za Pavlem, za tím doktorem jejím, aby mi to vytáhl. Buď je tam hnis, nebo je tam voda, už jsem s ním domluvená, že tam dojdu. Říkám, Zdeni, zkus tu slivovicu. Zábal, do rána v ten vydrž. Já jdu o 10 hodinách do obchodu a ona vyjde s kolem. A já se jí ptám, a co ti s tím kolenem teda dělal? Nazadu tady to měla oteklé všechno. A ona říká, paní Nešporová, tak mě objala a říká mi, já vám tak děkuju, protože já jsem ráno stala, voda preč, hnis preč, koleno neoteklé, vyždímané všechno. A tak volám Pavlovi. Pavle, tomu doktorovi, svojemu synovi. Pavle, ty jsi sice doktor, ale paní Nešporová je léčitel. Já k tebě nemusím vůbec chodit. Já mám všechno preč. Celý otok, všechno je pryč. Tatíško, Všechno. ale vy máte v sobě moc energie. Já to pozoruju na ty roky, co máte. Když si Jo? dovolíte, 90 roku, 90, no, skutečně se jo, no. skláňám před vama. Kde tu energii berete? Tu veselost? Byla jste v životě vůbec někdy naštvaná? Nebyla, málo kdy. Včera. Jo, ale jinak málo kdy, ne. Ne, ne, ne. A když mám moc práce, až mi to přerůstá přes hlavu, jak mám moc starostí, tak jo. Ale já jinak, já večer musím vědět, co budu ráno dělat. Že? To je správně. A chodíte prý i do Vinohradu? No, celý Vinohrad já si dělám sama. Toto. Brambory prý už máte také už. Takové. A druhý zasazený. A druhé zasazené. Já vám ukážu mou zahradu. To je obdivuhodné. No, a ty brambory. V noci pršalo a já jim měla tady vykopané. Ty Jeňa si nakopal 5-litrový, Richard zavézl Dobrockého rodičům, Fana si nakopal, já. Tak říkám, nic, tady to vykopem, protože to byly takové brambory. A v noci pršalo, já jsem o 5 hodinách vstala, Ladi. To si říkal, no a
A zasadila si... Pokopala a zasadila jsem tam nové brambory, které v srpnu budou zase nové. To je... No, mě se neťáží. Mě se neťáží. No, ale vodu nepije. Ne, po obědě vínko. Málo. No. Vodu málo. No. Ne, vodu málo. Má všechno, má zuby v pořádku. To já zuby. Mám svoje zuby. Zubař ten říká, jak to je možné, no? Jako za mladá kartáčky nebyly, pasty nebyly. A říká, no tak večer jsem si vypláchla pusu slivovicí. Ano. A on říká, to je ono, dezinfekce, no? Ty dásny se zatáhly. No? No, ano, ano, já jsem to poznala, jak jsem si tu slivovicu a no? Vyčistila zuby a, říká, hodně mladá, a vyplývla. Za mladá. Pak říkal, že to je škoda. Ale pak jsem si říkal, no, není to škoda. To je slivovice. Teď já ji můžu spolknout, však jsou to moje zuby a moje. No. No. Tak a vás bylo celkem sourozenců 6. 6. A já a kolik jich žije ještě? 3 žijeme, 3 holky. 2 bratři umřeli a sestra umřela. No. A kolik měla maminka vaše roku? Maminka umřela 59 roků. Ta umřela skoro, ale otcovi bylo 82. A žijete tady celou dobu? Celou dobu. A tady jste si našel i toho manžela? Ano, ano, ten bydlel tam pod kopcem. Tady jsem si ho našla. No, 8 let byl starší. No? A kolika ti umřel? 66. Brzo. Bylo mu špatně úterý, to vím jak dnes, protože ve čtvrtek jsme měli jít kamarádovi, Jara Kosík byl hajný a můj muž dělal technika u lesů. A velice jsme s tím Jarou byli dobře. No a povídá, jejda, musíme jít ve čtvrtek na pohřeb. Já říkám, to víš, že půjdeme, tak ještě organizoval, že pojede autobus, Lážot, Kostice, Tvrdenice, že nás na ten pohřeb vezme. No a naraz to úterý mu přišlo špatně odpoledně a já jsem měla známou primášku, ještě je tam dodnes, paní primáška Španělová ve Valticích, říká, Mirečko, prosím tě,